Ladislav Jakle je tady s námi. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem rád, že jste přišel. Já jsem taky rád. V no, to to... jako složité době, pane jako Žádná legrace. No jo, všechny doby jsou nějak složitý. No. Vezmeme to od, od čeho, by se vám tak líbilo. Odvoleb nebo od Miloše no. Nebo na mě, budeme ctít hlas lidu? Na mě, tady... na mě, na mě, na mě hlas lihu. Hlas lidu, uh, lidu. Jo, lidu. Hlas boží a jaderný Ježíš nám píše. Jaderně. A ještě k tomu 129 korun. Dobrý večer. Jak by pan Jakl postupoval býti v kůži současného kancléře Mináře? V čem dle jeho názoru ne v závorce udělal chybu? A zda je vůbec možné v takové situaci jednat ke spokojenosti všech? A mě to tak zajímá, co si o tom myslíte. Mluvte, jak dlouho chcete. Já budu nábožně poslouchat. Když budete chtít, budu toho kouřit. A když nebudete chtít, tak nebudu. Kouřte klidně, tak jako... Uh, o tom už jsme, jsme se bavili, on spolu několikrát, asi, že jsem nikdy v životě nekouřil a přesto jsem asi největší český žijící bojovník proti zákazu kouření. A já vás tímto podpořím. jako. Uh, a, a samozřejmě, a v těch hospodách teda stejně vám řeknu, já vím, že někdy lidi říkají, já jsem, já jsem, mně se to taky nelíbilo ten zákaz, ale nakonec jsem rád, že nesmrdím a tak dále a tak a tohle to jo. No, nesmrdět za, za cenu, že chudáci lidi pak běhají ven. Já s lidi lidí nikde, nikde ani nemluvím, protože furt jsou někde na chodníku, uh, oni tam pak nastydnou, takže je nevidím třeba měsíc. A, a hlavně přijete do hospody a já první, co cítím, on no, dobrý čuch, uh, tak nějaký mokrý hadr, nebo. No, jo, no prostě, no, no. Uh, zatímco, zatímco takovej ten takový zbytkový kouř, to mi vždycky tak v té hospodě chybělo, jenom do toho. Takže kdybych byl v kůži současného kanclé, kan, kancléře. To je co? Otázka jak břitva. To je jako, jako co bych dělal Ze s, s Ze země, bych dělal ně... s jeho manželkou, nebo jak je to myšlené? Ale prosím vás, tak pár, to, jako to, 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 jo, to, to jsou takové stereotypy, znáte to, jo? to ne. A, ale Humor, ale to co vůbec to, to, to co to fakt, se děje kolem toho milovníka. To fakt nevím, co bych dělal, protože já už jsem starý větchej, nemocný, bolavý, takže fakt nevím. Ona má velký smysl pro humor, jo. paní Alex, mimochodem. Neznám. A známy. mi na obrázku se, a vypadá pěkně. Skvěl, skvěle, vypadá pěkně, vtipná, moudrá, a já ji mám rád, protože je to může, moje bývalá kolegyně z českého rozhlasu. A teď mě řekněte, vy se tomu chcete věnout tomu Zemanovně? Ne? Nechci se věnout. Nechci je to je strašný. Vyjena, co se jenom jenom e, vždycky ve mně vylo, vyvolávají různé slova a jsou slovy různé asociace. A vždycky si říkám, že ono je lepší to, co člověk má tady, tak jako hned rovnou, e, rovnou říct, jít s tím ven. Uh -huh. Ono pak to někdy vyvolá v té společnosti, jako ty vole fakt to řek. Ne. Protože oni si to stejně všichni myslí, vysí to ve vzduchu a všichni kolem toho chodí jak kolem horký kaše a nikdo to neřekne, tak to já zase s radostí, ale ne, vůbec se nechci vyhnout. Ta otázka je poměrně úzká, co bych dělal v kůži buď kanceléře, mináře nebo vůbec nějakého toho, toho personálu Současné radní kanceláře. Není to jako jednoduchý, protože já si to úplně neumím představit, protože jsou věci, které víme který oni řeší, musí řešit, kterým jsou vystaveni. A pak jsou je spousty věcí, které nevíme. Ono, jako třeba? Ne? Ono, no, no, jako nevíme, s kým mluví, co, co, ví, co neví, jaké má limity. To jsou věci, které se zvenčí strašně snadno a rychle hodnotějí. A, a protože jsem byl v různých rolích, tak já si vždycky zdráhám něco hodně rychle hodnotit, protože si říkám, jo, chlapečku, jako... a všichni takový ty povýšený hodnotitele fakt nejste v té druhé kůži. A pokud máte o té kůži nějaký svý představy, tak věřte, že je vždycky neúplná. K nemocnému prezidentu Zemanovi. Co bych dělal, kdybych byl jako vysokým radním úředníkem? Já bych hlavně moc toho neříkal na, ve, na veřejnost. Nefabuloval bych, nevymýšlel bych si něco, co bych pak neuměl obhájit, a nedělal nic, u čeho by mě pak někdo mohl chytit za, za slovo. To znamená, že ale zároveň bych musel a to si umím představit, vydržet ten obrovský tlak, jako tak, jako vy nás blbě informujete, my jsme špatně informovaní. Ale houby, vůbec není nikdo špatně informovaný a nikomu nechybí žádné informace. To je obrovská lež. informace, že někdo leží a je nemocný a práci neschopný, tu měl každý. A mimochodem, kdyby to, tu informaci, kterou vydala vojenská nemocnice, O 4 hodiny, o 8 hodin, o 10 hodin, o 24 hodin dřív, řekl kdokoliv z prezidentské kanceláře, tak by to těmhle těm lidem nestačilo. By řekli: No dobře, ale to je málo, to my chceme víc. A, a tak, ale když, když se to najednou dozvěděli od nějaké lékařské autority, tak to, je, to jim je blbý, že jo? Tak vědějí, že to je asi standardní nějaký způsob, a, a, nad který. A, není možno jít bez splnění některých podmínek. A takže není pravda, že někomu chybějí nějaké informace. Nikdo žádný nutný informace nepotřebuje, kromě toho, že máme nemocnýho prezidenta. Já jsem to připomínal už někdy před dvěma lety a před třema, tamhle, když prezident Zeman Mimochodem, já mám podobný potíže s nohama jako, jako on a možná, možná, kdo ví, nechci někomu sát do, do, do svědomí, kdo ví, jestli ne, z podobných trošku důvodů. Ale ale um, prostě už tehdy jsem několikrát napsal a dneska jsem tu, teda v tyto týdny jsem to řekl taky v několika rozhovorech, fakt jsme tu měli už nemocné prezidenty dřív. A když byl nemocný prezident Havel a tu podobně několika měsíců, když se vůbec nevědělo, jestli bude žít, ležel v Rakousku u profesora Bodnera, měl vážné těžké operace, rakovinu plic, zase spousty dalších zákroků. Nikdo z jeho kritiků, a to já si myslím, že jsem patřil asi vždycky k jeho kritikům, Nikdo z jeho kritiků neměl takový strašlivý nedostatek vkusu, aby řekl, jako, jako uklitého dětka, když není, není schopný uh, fungovat. Jo. Prostě ten, ten stát má fungující instituce, substituční, má promyšlenou poměrně docela dobře ústavu a on to skoro vypadá jako kdybychom se ocitali v nějakém krizovém řízení, kdy už dneska jako musí někdo něco. Mimochodem, prezident Zeman vlastně za, za, ty dny, kdy už někdo tady plašil úplně šíleně, nevkusně, odporně a hnusně, tak nezmeškal jediný, jediný ústavní krok. Teď jsem si zrovna někde přečet, kdy už někdo šťourá, co jako zanedbal, že čeká na jmenování, já nevím, x soudců. čekatelů uh, soudců. To je běžný za těch, za, za těch 30 let, že třeba čekají dva měsíce, tři měsíce. Prostě uh, nejsou jmenováni soudci každý týden. Jsou jmenováni několikrát do roka, když se nakupí určitá várka, a když ministerstvo spravedlnosti vyřídí různé, různé k tomu formality, tak pak, a protože jsem se všech jmenování soudců za deset, za deset let zúčastnil, taky jsem vždycky k těm soudcům držel takovou krátkou, krátkou řeč. Možná si to něk někteří, kteří už dneska jsou třeba 15 let ve funkci, tak si to možná si na to vzpomenou. Tak dobře vím, že, že Nějaký týden a plašit, že, že, že se kupí kvůli tomu nějaké, nějaké případy. No, to fakt nemůže nikdo napsat jako se zdravým rozumem. Máme tady tisíce pracujících, fungujících uh, soudců, a jestliže se kupí případy, tak to urči, určitě ne kvůli tomu, že 20, 30, 40, 50 jich bude jmenováno o několik týdnů uh, později, ale kvůli tomu, že soudy u nás obecně. Fungují velmi špatně a že to je možná nejzanedbanější rezort za, za celých 30 let. Tak, pane Jakle, vy jste roky u toho byl, vlastně jste se točil kolem prezidenta, když to řeknu tak apidárně, ale vysvětlete mi jednu věc. Já jsem se díval teď na České televizi ve čtvrtek paní Jilkové, byla ta psychiatrička Stehlíková, Džamila, Já nevím, víte, kdo to je bývalá politička. Tak. No, ano. A ona tam, ří, pro lidská, pro lidská práva. práva. dokonce, a ona tam říkala naprosto jasně a nepokrytě, že pánové na hradě teď zametají stopy. A takže ona o tom asi něco ví, pravděpodobně má nějaké indicie, nebo vyšetřovala, investigovala třeba, anebo to přečte z té lidské duše, já nevím, jak to mají ti psychiatři. Co se tam může páchat kolem toho? prezidenta. Mně nenapadá, co by se, co by se mohlo páchat. Ke všemu potřeba ministerstvo, asi, nějaký sněmovna nebo něco? Asi, asi, jestli si myslí třeba Jamila uh, uh, z Kazachstánu, uh, která s, uh, promovala z psychiatrie někde v Moskvě a, a teď umí stanovat diagnózy z fotky a, a a z pohledu z televizní obrazovky to jsou úžasné vlastnosti. Co no, tam třeba má ty, i to kladivo. Možná se si učila, nevím, si jestli je si se věc. učila u Boráta nebo někde, jako, jak může takhle jako na tu dálku? To, je, to jsou jako někdy fantastické schopnosti těchto těch lidí. No, ale otázka jinak, co se tam může teoreticky dít? Já asi, je, kdo asi si myslí, že někdo ukradl židli nějakou, třeba z nějakého sálu. já Mě nenapadá v nejbůjnější fantazii, co by tam kdo, kdo mohl zametat, nevím. Někdo si fakt možná představuje eh, nějaké strašidelné a možná si to představují lidi, kteří eh, si pletou Českou republiku s nějakou jinou, s nějakou jinou zemí. Nevím. No, rozumím tomu. A pane Jakle, ono nějakou dobu vyselo ve vzduchu takové divné podezření, nebo jak to říct, a o tom, že listina na svolání sněmovny byla prostě pajcnota, že to nepodepsal Miloš Zeman. Je vůbec něco takového možné, aby někdo případně v úvozovkách padělal ten podpis prezidenta? I te um, Jinak řekl vám někdy nežný. Václav Klaus, hele, to za mě, <těk> pane jakle, A... To je, to, je, fakt blbost. I když je blbost. pravda, že jednou jsem při podpisy jedné listiny jsem opustil místnost, v které se to podepisovalo, ale to... To je zabíhám, jine, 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 jine. zabíhám do, do daleké minulosti. A když jsme tady u těch podpisů, um, víte, jako falšou se podpisy asi všechny možné. A je to, je, to, je, to trestný, je to trestný čin, a může na to jít někdo do basy, čili musí mít extra extra nějakou šílenou motivaci, abych něco takového riskoval. A tady si říkám, a proč by to někdo dělal? Když sněmovna i bez prezidenta. Se sejde tak, jak tak. Se sejde nejpozději, když nesvolá uh, prezident na dřívější datum, tak, tak se sejde <coughs> sama uh, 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 a normálně pro, uh, se sejde k ustavujícímu, uh, k ustavující své schůzi. A to je věc, ke které prezident vlastně není třeba a nevím, co by tím kdo vůbec získal. Jako možná by získal, kdyby někdo třeba z nějakého zvláštního důvodu, že by třeba sázel někde v Austrálii, někde u nějaké sázkové kanceláře, že by tam vypsali kurz, kdy se sejde česká poslanecká sněhovna a že on by to dal třeba, jako by si vsadil o dva dny dřív a, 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 a pak by sfalšoval podpis, kdyby bylo o dva dny dřív ale víme, že ten, že ten podpis je na stejný den na ten nejzaší, na který by se s něm sešla stejně, tak mi chybí motiv, proč by někdo vůbec něco takového dělal. Ale to je proto, že lidi, kteří se chovali jako prasata a potřebovali vybudit naprosto šílenou šílenou atmosféru, e, hysterickou, vybičovanou, tak když najednou zjistili, že, že jako tam chybí ta materie, tak, tak si vymysleli, no jo, ale neměli jste tam roušky u toho podpisu. No, to mi připadá jako někdy úplně. To už je tak, to už je tak zoufalá snaha najít, najít něco špatně. Já je, jedinou věc víme, že pan prezident má neschopenku. To bychom asi věděli všichni stejně. Jo? To znamená, že není schopen pracovat v úřadě můj šéf, bývalý i současný Václav Klaus, u něj strávil skoro hodinu ve čtvrtek, celou tu hodinu s ním mluvil a říká, že asi teda je schopný přečíst si dokument, posoudit do něco podepisovat, něco rozhodnout, ale že by odjel do práce a fungoval, jako úřadoval. On to taky Václav Klaus všechno srovnává se sebou. On byl taky asi možná Jediný prezident, který skutečně chodil každý den do práce a, a normálně od rána tam fungoval, pracoval, úřadoval, tam myslím žádný před ním, ani po něm, e, nevím, jestli ještě někdo takový bude, tak to možná sám se sebou tak říká. No, tak tohle by asi teda Miloš Zeman schopný nebyl. My nevíme, jaký, jaká je prognóza, jak se bude vyvíjet zdravotní stav e, Miloše Zana, Zemana. Já mu já mu uh, přeju samozřejmě dobré zdraví, uh, ale faktem je, že kdyby dlouhodobě nevykonával svůj, svůj úřad a důležité ústavní akty, tak proto v té naší ústavě existují případná uh, ustanovení. Dobře, ale... ale vyběhnout s nima 8 až 40 hodin potom, co někoho odvezou do, do nemocnice, to je absolutní nechutnost a je taky zvláštní, že že ten názor na to, jak, jak na tom prezident je, se odvíjí od toho, jestli ho, jestli ho ten člověk s ním souhlasí a nebo ne. Já s velkou většinou věcí, kterou dělal v životě, Miloš Dema, nesouhlasím, ale eh, rozhodně bych podle toho se nenechal vést v názoru, co si, co si myslím o jeho zdravotním stavu a, a způsobilosti podepsat dokumenty. Oni ho. Lukáši, prosím tě, přines mi kapesníky. Oni ho chtěli hlavně ponížit, pane Jakle. Ponížit. Tak se podívejte, kdo tam stál za tím vystrčilem. A tady ta sujta těchto lidí. A to mně přijde jako velmi jako zvláštní. Jakože je chudák, starý, nemocný a tak dále. A teď jako se mu... To je docela... Ale vysvětlete mi ještě jednu věc. jaký je vztah? Jaký je vztah mezi... Vy jste říkal, na jedné straně Neschopenka, to každý zná. Ale jaký je vztah mezi neschopenkou a mandátem od občanů? To, to mě teď zajímá. Tak víte, eh, lidi si pletou dvě věci. Eh, to, co vydala eh, ta vojenská nemocnice, myslím si, že trošku nad rámec nutného, eh, je v podstatě informovala, že prezident má neschopenku. Není schopen vykonávat momentálně svoji práci. No to bychom věděli i tak. A něco úplně jiného je způsobilost právním úkonům. Čili jestli je schopen uh, se samostatně rozhodovat, zavazovat a podobně. No, panáčkové, někoho zbavit způsobilosti k právním úkonům, to je docela vážný a složitý akt u každého člověka, každého, každé, každé babičky, každého, každého nemocného člověka. A není možný jenom kvůli tomu, že někdo, já nevím, je po bouračce v Limbu a, a nevím jak dlouho, tak hned okamžitě druhý den rozjet nějaké úkony, aby ho mohl někdo zastupovat například ve věcech majetkových, to přece není žádná sranda. Natož, pokud jde o ústavní pravomoci. Takže jako fakt, já, já, já na rozdíl od spousty lidí, já neočekávám, že prezident Miloš Zeman Vyletí jak bájný tak Fénix zítra z okna vojenské nemocnice a, a, a poletí na hrad. Všechno tady srovná do a vymyslí nějaký geniální plán, jak si poradit s tou povolební situací. To si prostě nemyslím. Myslím, že někdo, kdo do toho vkládá nějaké naděje, komu se nelíbí výsledek voleb a říká si, on to nějak zařídí, ten prezident, No to já si prostě nemyslím, že to zařídí, dokonce si nemyslím, že by to měl někdo zařizovat. E, volič promluvil a má být respektován a, a to uspořádání, které vzejde z voleb, nepochybně bude odrážet vůli, vůli lidí. A, a, a neumím si představit, proč by měl někdo to, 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 to nějak bojkotovat a, a, a sabotovat a nebo něco podobného. No, co nebo zatím Vymyslet nějaké. Nějaké, teď mluvím o té, o té části lidí, kteří, si myslí, jak ten, jak ten, Zeman se někdy chechtá jako za rohem a, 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 dělá si čárky, kdo, mu, kdo o něm teď špatně mluvil a pak úplně všechno, pak úplně všechno jako dá... To, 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 já, to, já, si nemyslím, ale na druhou, na druhou stranu Prostě jako ne, neplašme, nepodléhejme panice zase na druhou stranu. Stát funguje se, určitě fungovat bude. Uh, uh, ustavující schůze uh, poslanecké sněmovny v momentě, kdy skončí a skončí tehdy, kdy jsou zvoleny všechny jej, její orgány, tak tím skončí a tím okamžikem <těk> uh, dosavadní premiér uh, skládá demisi. A tu demisi má někdo přijmout. Měl by správně samozřejmě přijmout uh, Fungující a práce schopný prezident republiky, což je první reálný věcný úkon, který by měl provést. Pokud toho schopen nebude, tak se bude postupovat podle náhradních řešení. Nic a může strašnějšího než na lůžku v nemocnici tu demisi. To si myslím, že samozřejmě může, a myslím, že případů, kdy různí prezidenti na kolečkovém křesle nebo v lůžku vykonali nějaký významný státnický ústavní akt, že, že takových případů bylo v historii už hodně, takže to, to, to asi nepochybně může. No, tak jako jsou situace důstojné, méně důstojné, jsou situace nutné, vynucené okolnostmi, No, asi, asi, může, ale já nechci předbíhat těm, děm dějům na to předbíhání. Tady se ukázali, že jsou jiní. Tak ještě mi řekněte, pane Jakle, pozorujete, že okolí Miloše Zemana za těch posledních několik dní udělalo nějakou fatální chybu? Třeba ukázat to video, jak podepisuje ten, nebo tiskovka, nebo promluva paní manželky, první dámy a tak. Když jste si říkal, tak, Já tak, jsem to tak úplně podrobně, jako, musím říct, nesledoval, co, co, kde, který z těch radních, úředníků, kde řekne. Jo. Uh, ale v každém případě uh, je to situace, v které já bych byl extrémně opatrný na, na, na každé slovo, aby mi ho nikdo nemohl otlouct o hlavu. Uh, nevím, nejsem si jistý, jestli třeba někdy řekli o dvě slova víc, než bylo, než ne, než bylo nutné, uh, kvůli tomu, že se cítili pod nějakým tlakem. Uh, to je možné, ale že by, že by někdo uh, z nich udělal nějakou věc, nějakou fatálně zločinou, to, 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 jsem, to jsem nezaregistroval. Ale musím říct, že. Že se mi zdají ně, některé věci o tolik důležitější, než to, co dělá který úředník někde, uh, že to jsou pro mě prkotiny fakt. No a má teda... Tedy... Uh, lidi kvůli tomu mít chleba levnější nebudou, uh, uh, ale no, obávám... To taková jako... No pozor, pozor. Já bych to neříkal jako teď hříčku. Protože lidi budou mít dražší chleba a budou mít drží spousty dalších věcí a zasáhne spousty věcí velmi citelně a tvrdě do jejich života a už zasahuje. To si myslím, že je tisíckrát důležitější než nějaké tanečky nějakých papalášů. Dobře, a ještě mi teda řekněte, proč, jak si vysvětlíte ten důvod, proč se toto celý, proč ten vystrčil tak strašně to chtěl? A ti senátoři, proč nepočkali? Proč jim někdo neporadil? Já bych řekl, že v životě existuje e, několik motivů k tomu, že dělá někdo něco velmi nadstandardního. Nejsilnějším motivem podle různých výzkumů je strach. Nikdy nebudete utíkat tak rychle jako ze strachu. Fakt. Mm, jo, třeba o, o svůj život nebo o život svého dítěte nebo něco podobného. Silným motivem samozřejmě je, je, je láska, e, proto jsou lidi schopni ztratit hlavu a, a už se pro ně nevrátit. E, je, spousty, je spousty různých motivů, pro které lidi dělají věci, které by normálně neudělali. Mezi ty jedny z těch motivů patří nezvladatelná nenávist. Mm -hmm. nezvladatelná, tak. E, nezvladatelná nenávist, která s některými lidmi cloumá tak, že, že, dělají voloviny, které nejsou hodny dospělého člověka. Jdeme na dotazy od našich diváků, protože jich je tady hodně, tak aspoň ty donatované musíme. Musíme, musíme 49,99 eur nám posílá Aldo Konkrete a píše zdravím pro změnu ze Skotska. Zdravíme Aldo do Skocka a děkujeme za podporu. Díky za skvělého hosta, pana Jaklas si moc vážím. Bez dotazu. Martin Ketner, Já zdravím do Skotska, Mám rád skotské pivo. Mám rád skotské piva. Nebo... Mám, mám rád skotské whisky. Moc nemám rád současnou skotskou takzvanou vládu a, a, tu soudružku premiérku skotskou, tu zase tak moc ne, tu skotům nezávidím. Tak, Martin Kettner. Ahoj Láďo, kdy půjdem na pivko, zdravím tebe i Xavera. Martin, Martin, Martina znám. Martin je skvělý kytarista. Martin, s tebou bych šel na pivo kdykoliv a to no, kecat o muzice. A s kým hraje? No a vůbec nevím, s kým teď hraje. A neviděl jsem ho strašně moc let, tak deset, já nevím. Martin Kukol, dobrý večer vám a panu Jaklovi. Jehož názory si vždycky rád poslechnu, Martin, no to je dobrý. Bez dotazu a Emma Křížová píše, já mám ráda pana Ovčáčka, dělá to dobře. Dělá to dobře, pane Jako? Já vím, že spousta lidí ho úplně nesnáší, ale jde o to, co je vlastně smyslem jeho práce, kdyby se lidi <coughs> nad tím zamysleli. On má hájit zájmy svého šéfa, <coughs> prezidenta Miloše Zemana. A jediný, kdo může posoudit, jak on dělá svoji práci, je ten jeho šéf. A já si prostě myslím, že Miloš Zeman byl z jeho prací vždycky spokojený, že se za něj pan Ovčáček byl vždycky statečně a, a možná, možná i nadstandardně a všichni ostatní, nevím, jestli jsou způsobili posuzovat, jestli dělá svoji práci dobře nebo špatně, ale já musím říct, že já ho pamatuju jako novináře a jako novináře je zajímavý, že člověk, já jsem poznal stovky stovky novinářů, kteří se mu dělali rozhovory, kdy v životě a pár mi jich v paměti, protože nikdy nesprasili moje odpovědi. A pan Ovčáček patří mezi ně, kdy, kdy, když jsem já mu něco řekl, tak pak jsem si přečetl, v novinách a ono to bylo opravdu tak, jak jsem napsal. Tak to je tak jinak. To tak si, to jako jakou mám zkušenost. Aleš Ressler, Aleš, díky za dvě kila. Dobrý večer, pane Jakle, co říkáte na povinnost nošení respirátorů při výuce pouze pro neočkované učitele? Je to podle vás diskriminace? Jsem neočkovaný učitel, píše Aleš. To je přece obrovské téma, daleko přesahující. Jenom, jenom respirátory, jenom učitele, jenom neočkované. Vůbec o to, co se tady kolem té, té nákazy děje. Jak, jak neuvěřitelně přestřelené jsou ty jsou reakce států i našeho. A prostě proto, že jsme se ocitli, už je před jednou půl rokem v takové zaciklené situaci. Politici a média vystraší lidi a vystrašení lidé žádají, aby něco dělejte. V médiích se lže, přehání, anebo se pletou a komolí, komolí termíny. Než jsem šel sem do tohohle studia, tak jsem slyšel hlavně spravodajskou relaci na české televizi a tam pan reaktor, myslím, že se jmenuje Řezníček, tam vysloveně lahal hned... V první větě, kdy řekl, že v naší zemi tolik a tolik nových případů covidu. Já teda fakt nevím, ale uh, jsem členem takové rady, nevím, možná... Velké bez, vysílací. Bezvýznamné. Bez, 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 bez a ta rada předčasem přijala usnesení, kterým se obracela na všechny, na všechny televize i rádia. Udělejte si v těch termínech... Uh, Trošku pořádek, protože ono nejde o, nějakou, o nějakou, nějaké hnidopištví. Ono jde o docela důležitou věc. Jako když, když dáme, že bylo zaznamenáno tolik a tolik případů covidu, tak je to prostě lež. Lidisty, anebo blábolení nepoučeného člověka, který se asi nikdy neměl stát novinářem, anebo rafinovaná prostě dezinformace. Když člověka pozitivně otestují, tak není ten člověk covid pozitivní. To je jako kdyby existoval člověk rakovina pozitivní. Nebo žaludeční vředy, člověk, žaludeční vředy pozitivní. Úplně nesmyslný obrat. Víte, kdyby nás, každého z nás, vás, mě nebo kohokoliv z našich diváků otestovali na přítomnost mnoha různých mikrobů, které jsou schopny za určité konstelace zabít člověka, třeba, já nevím, stafilokoky, streptokoky, streptokoky zlatého stafilokoka, legionely, escherichia coli, já nevím, co jaké různé bakterie, viry, plísněc, já nevím, co to všechno nosíme, každý v sobě, kvasinky, nevím, asi každý člověk to může mít dvě, tři kila v sobě, tak kdyby nás na to otestovali, tak v každém z nás, v populaci, najdou takové množství, různých breberek, které jsou schopny způsobit smrtelnou nemoc. A to o nás všech napíšou, že jsme pozitivní. Cholera pozitivní, no to zrovna asi ne. a Že jsme pozitivní. COVID-19 je nemoc. Lze ji zjistit pouze vyšetřením u lékaře, symptomatickým a, a, a také nějakými dalšími, dalšími rozbory. Zatímco to, že vás otestují nějakým způsobem, tak jenom zjistí, že máte v sobě nějakou breberku, která za určitých okolností je schopná vyvolat nemoc anebo taky vůbec žádnou nemoc vyvolat nemusí. Máme 10 milionů obyvatel, něco víc, v naší zemi. A z toho 119 lidí momentálně. Leží v nemocnici ve vážném stavu. To znamená, potřebují nadstandardní lékařskou péči, zdaleka ne všichni kyslík, ventilaci nebo mimotělní oběh, ale prostě jsou uh, ve vážném stavu. Kromě nich leží v našich nemocnicích tisíce a tisíce dalších pacientů vážně nemocných, kolem kterých taky běhá uh, nemocnější personál, ale ty nemají takový dobrý PR, nemají takovou reklamu. Těhle těch 119 k dnešnímu dni 119, předevčírem to bylo 114, tak těle těch lidí, který, který na 10 milionů, který leží v našich nemocnicích, tak ty jsou příčinou toho, že budou omezovat 6, 7, 8 milionů lidí na běžném životě. Já nechci vůbec podceňovat vážnost jakéhokoliv onemocnění, ale je třeba vždy zasadit tu věc do nějakého kontextu, do kontextu ostatních nemocí, do kontextu rizika, my si všichni říkáme, je lepší, co kdyby se to zvrhlo, postupovat předběžně opatrně. No, předběžně opatrně postupuje každý z nás, to by nikdo nejezdil autem a nebo nedělal spousty dalších věcí, kdy vědomě přijímáme nějaké riziko předběžně opatrně. Víte, jeden a půl roku už se nepoužívá jeden důležitý termín. Zapomněli jsme na něj. A to je Oplošťování křivek. Vzpomínáte si někdo na něj? To je totiž jediný smysluplný argument, proč vůbec je třeba zavádět jakékoliv restrikce. A to proto, aby v určitou chvíli to vzednutí momentálně lidí, kteří potřebují naléhavě, potřebují eh, odbornou lékařskou péči, právě mimotělní oběh nebo ven, ventilaci nebo nějakou jinou, eh, se nepřiblížil kapacitám toho urgentního systému. Aby tam byla nějaká rezerva. Tak proto je třeba, aby, aby tam byla docela dost velká podstatná vzdálenost pro případ nějakého náhodného výkyvu. Ale jestli jsme si, jestli jsme si teď jsme se rozhodli před tři čtvrtě rokem, že uděláme tečku za nějakým virem, prosím vás, tečku za žádným virem nikdo nikdy v dějinách Neudělal. Existují dětské nemoci, některé výjimečné nemoci, kde očkování je zcela na místě, protože takovou nemoc může člověk absolvovat pouze jednou za život. A to i absolvování nebo to očkování ho opravdu uh, zajistí proti této nemoci celoživotně. Ale u virů, které uh, létají, mut, mutují, které jsou všudy přítomny mezi námi, dělat nějaké tečky. když by klidně každý z vás, kdo si musí pro další e, očkování a kdo je omezován na svém životě, mohl žalovat autorité kampaně a říkat, že to nebyla tečka, teď to byla dvojtečka. A bude další kolo, a další kolo, a další kolo. Ta zrůdná myšlenka, že se snad jako podaří nějaký virus zlikvidovat e, z dějin, prostě žijeme. Ve světě, kde je spousty různých mikrobů a, a, a jestli nás nepřejede auto, tak možná na některých nich umřeme. To, Tohle to jako patří k životu. Chovejme se zodpovědně, ta rizika umenšujme, ale vždy věsme, že je prostě vždycky je něco za něco. A opravdu se... Já, já na očkování věřím. 119... Jo, to je klidně možné, ale každé očkování, jednak nemá, není zatím žádné, ještě definitivně schválené, jsou v provizorním režimu s, odvůd, s odůvodněním, že ještě není léčba, Myslím, protože jiná vám, léčba nebyla, nebyla, nebyla to. Za druhé, my nevíme, co, co to očkování, bude budeme mít následky za rok, za dva, za tři, za čtyři, za pět, za osm, ve spoustě oblastech, netušíme. Nevíme ani, jak dlouhá je, jak dlouhá je jeho účinnost. To nevíme, ale já vůbec nikomu nerozmlouvám očkování, ať si lidi očkuju Jdeme i proti, proti Legionele, nebo já nemyslím. Na další když... dotaz Jiří Roland se ptá, jaký názor máte na Pekarovou Adamovou? Respektuje pluralitu, eh, diverzitu názoru a stran, nebo by raději vytyčila jediný přípustný směr? Tak jako obě dámy, Pekarová i Adamová, si myslím, že, že se u skvěle dohodnou. Dokonce vystupují v jednom těle a, a dávají tak příklad plurality, že i jeden člověk může být pluralitní dokonale a, a, a respektovat. Samozřejmě musím se usmívat, když takový ty nálepkovači nálepkou sami sebe za demokraty, někoho za nedemokraty, a pak tu úplně nejjednodušší věc, na které se pozná, kdo jaký je demokrat, a to je poměrné zastoupení, tak nerespektuje, protože ty nebudeš mít žádné zastoupení, že jsi ošklivej a nemáme tě rádi. A, a tak demokracie sice platí, ale pro tebe ne, že jsi, jsi blbec. Petr Komínek, dobrý večer. Jak je váš názor na zelený úděl? Pomohly by demonstrace lidí, se ptá, nebo Green Deal odmítnout občany v referendu? Hm? No. Nejenom Green Deal je určité završení zeleného a klimatického šílenství. Není, nejde jenom o Green Deal, který je sám o sobě obrovským konglomerátem strašlivých omezení, kterými se zavazují státy během příštích 15-20 let drasticky změnit náš jídelníček, náš životní způsob. To, co budeme kupovat, co budeme nosit na sobě, co budeme spotřebovávat, čím budeme jezdit, čím budeme topit, kolik za to budeme platit, jak budeme cestovat. Takovýhle, takovýhle zásah do života společnosti udělali jenom největší diktatury. Je to největší zlo, jaké tady bylo od největších totalitních režimů, které, které, tady, které tady padly. A proč je možné, že se realizuje? Právě proto, že lidem ještě pořád nedošlo, jak obrovský je to zločin. Lidi pořád si myslí, že se chrání nějaký nebojí tvoreček, kterému se kdysi říkalo životní prostředí. Nyní se jmenuje planeta. Planeta. Všimněte si, říká se planeta. Jo? Planeta, mimochodem to snad pochází z řečtiny, znamená to tulák a používal se výhradně pro nebeské úkazy, ukaz, kdy byly hvězdy stálice na jednom místě a planety se tam nějak motaly jako tuláci a nikoho nenapadlo, že teda země teda taky, ale pro tu, po které chodíme, jsme vždycky užívali pojem země, země koule. Teď mě napadá, že máme dneska výročí. Dneska je to přesně 420 let, co zemřel hvězdář Tycho Brahe jako hlavní, a... hlavní a astronom Rudolfa II. A na jeho místo hned Rudolf II. hned ten den, čili dneska jmenoval Johannese Keplera, který pak ne, jo, vymyslel ty tři který vymyslel ty tři zákony a ještě, takže a měl, měl pracovní den Rudolf II. a ještě, ještě stihnul ten den, ten den koupit Krumlov od Petra Voka. Tak, jedeme dál. Dobrý večer, pane. Jako... Takže, prosím vás, Green Deal. Green Deal. Uh, nedovolit cokoliv, bouřit se, bránit se, demonstrat, uh, chodit po hlavě, po uších, uh, zuřivě, jakkoliv. A jestliže nám předvádějí zelení fanatici, uh, jestli jsou schopni přilepit k silnici, k silnici uh, pár těch vyšinutých báznů, uh, tak... Uh, za údajny, údajné zájmy uh, nebeského tělesa, uh, jednoho velikého, po kterém chodíme, uh, tak by se lidi měli konečně ozývat ty, kteří hájí zájmy svoje, uh, svých dětí, svých rodin, svých peněženek, své pros prosperity, své budoucnosti, protože to, co se tady dělá na pokusy za lidé, kdy vystřelují obrovské ceny, nejenom energii, ale všeho, to ještě uvidíme, to ještě uvidíme. Tak Martin Beránek píše: Dobrý večer, pane Jakl. Máte nějakou zkušenost s archivními pivy? Jsou i archivní piva, jo. Jakože několik let třeba. Mnoho let. Už vidím, že nabíháme na hrozně dlouhou odpověď. Ne, ne, ne. ne? Dobře. Jsou archivní piva, mám na bohaté zkušenosti. Jsou archivní piva, jsou dokonce i investiční, piva. investiční? Jsou piva. Jsou piva s velmi dlouhou trvanlivostí, mnoha letou. Jsou piva dokvašovaná v lahvi. Uh, jsou piva, která mají trvanlivost 5 let, 10 let, pak mě taky baví piva, u kterých uvedeno trvanlivost uh, neomezená a dokonce se jsem viděl u některých piv trvanlivost uh, nezjištěna. Uh, v, v pátek bylo výročí smrti mé maminky, tak jsem si otevřel jedno takové velmi archivní, uh, které bylo v limitované sérii. Jeden slavný malý belgický pivovar udělal ke 120. výročí své existence On dělal takové krásné pivo, a já jsem si ho po sedmi letech uh, otevřel na, na, se vzpomínkou na maminku, takže mám, mám zkušenosti s archivními pivy. Uh, má, to, má to jeden háček, prosím vás. Když když přijdete domů z nějaké akce trošku někde popíte a přivedete si domů uh, veselé kamarády, prosím vás. Nechte si zlámat ruce, než byste otevřeli pivotéku a v tuto chvíli se začali vytahovat svými archivními pivy. A nebo řekněte rovnou, vraž jednu. Ne, tohle nedělejte. Druhý den pak řeknete: To jsem neměl. No a máte třeba nějakou investici v pivu? Máte nějaké, které jste si koupil a říkáte si: za Ne, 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 20 ne. Let. ne, jakož bych ho prodal? Ne. Uh, ne možná mám takové dvě, dvě, dva, tři raritní kousky, které byly vyrobeny v nějaké významné události, ale nejsou zajímavé tím svým obsahem. Ale drtivá většina těch ostatních pif je zajímavá právě tím obsahem. A já nejlíp tu investici zhodním tím, že to počas vypiju. Václav Seidel nám posílá 500 korun. Představte si. To už je částka. Dobrý večer. Myslíte, že se vystrčil někdy prohlásí za líbíce Afgánce, Iráčana, Egyptiana, Tunisana, nebo už nemá v zadání, nebo už to nemá v zadání? No tak Víte, vím, na co naráží. prostě to je takový případ, když se člověk ocitne s chodou okolností ve funkci, která značně přesahuje jeho, jeho, některé schopnosti a pak, a pak je to takový takovýhle pohled se smutným úsměvem, musím říct. Já to dál komentovat nebudu. Dobře. 200 rublů nám posílá Petr Komínek a píše Dobrý večer, jak je váš názor na pravici? Zdá se mi nějak rozdrobená a malá. Podle mě vítězí dlouhodobě levice, multikulty, totalita, humanismu a zelené experimenty a tak dále. Co vy na to? to? To, říká Petr Komínek dobře, že vítězí, vítězí levice, vítězí, vítězí pokrokáři s celou tou neomarxistickou agendou, ale k té pravici, v té otázce jsem měl dojem, že tím tu pravicí myslí politickou reprezentaci pravice. No, ta nestojí za moc, to je pravda. Ani její výsledky nestojí za moc. Ale já vždycky tvrdím, že v tom ten problém není. Problém málo kdy vězí v nabídce na politické scéně. To by totiž bylo hrozně jednoduché. To by stačilo vyměnit pár nějakých méně schopných šéfů a dát tam schopnější nebo taky komunikativnější. A hurá, hned, hned by to volilo desítky. Stovky tisíc a miliony lidí, no tak to není. Ono je problém v té poptávce. Já si myslím, že momentálně pravice dojíždí na to, že chybí poptávka po svobodě, po individuálních svobodách. Lidi preferují jistoty, lidi preferují etatismus, lidi preferují, aby se stát o ně postaral od rána do večera, od kolíbky. Uh, pohrob a uh, mají, maj, víte, taková jednotlivost. Uh, je spousty lidí, kteří si o sobě myslí, že jsou pravičáci, a přesto si myslí, že věc uh, obchodu nebo svoboda smlouvy mezi tím, kdo nabízí a tím, kdo, tím, kdo kupuje, že by měla být kontrolována ještě nikým třetím, nějakým kontrolním orgánem, aby náhodou ten, který kupuje, nebyl nějak ošizen. Pokud si to někdo myslí, tak už není pravičák. No, takže problém je v tom, že není poptávka, jednoduše řečeno. No, dobře. Tak, euh, pana Komínka jsme říkali, Tibor píše zdravník Savera a prezidenta PPE. Už to, tady, už to tady. První pivní extra liga. Ano. Xavere, už jste zasvěcenější v pivařství díky knížce Pivař a Blondýna, nebo ne, já jsem to prolistoval a částečně pročetla, tady někde je vaše kniha. A Blondýna u nás byla nedávno. Takže říká, že moc toho zatím ještě neví. Ještě to neví, neváno. ale už jsem jako tak Luděk rozehnal, vypínám, takže to nebudu ani číst. Protože ale jo, vypnu, říká, teď jste ze sebe udělal dalšího znamenitého odborníka. Až vám několik známých a příbuzných v hrozných bolestech zemře, budete mluvit jinak. Vypínám. Vypínám. Říká, rozehnal Luděk. Tak Já si myslím, že Luďku, Luďku, vy jste vypnul mnohem dřív. Vy jste vypnul eh, rozum a vnímání ještě dřív, než jste to začal psát. Protože až někomu umřou v, hrozným, v hrozných bolestech eh, eh, blízcí, eh, tak po takových lidech chtějte cokoliv jiného. Než, než, objektivní, rozumné a moudré eh, rozhodování. Pod nich čekejte pocit křivdy, eh, bolesti, eh, ale určitě ne eh, v nějakých chvílích nějakého seriózního rozhodování. Jinak vás ubezpečuji, že ano, v mém okolí a v mé nejbližší blízkosti eh, umřelo mnoho lidí, kterými strašně moc chybí. A Uh, nemyslím si, že, že, člověk má ze všeobecňovat svoje nějaké unikátní zkušenosti příliš rychle, jenom proto, že uh, třeba bratrovi přejeli dítě a takový člověk pak řekne, já chci zakázat všechny auta. Takový názor je velmi pochopitelný ale je současně i rozumný. Takže dost těžko. A k tomu znamenitého odborníka, víte, tohle, tohle, tohle cejchování já mám nejradší. Když se tenista, fotbalista, zpěvák a herec vyjadřují uh, ke globálnímu oteplování nebo já nevím, k čemu čemukoli, k čemukoliv jinému, k vulkanické činnosti, a je to v souladu s nějakou, s nějakou obecnou oficiální doktrínou? Tak se nic neděje. Tak ji nikdo neupírá, co se do toho pletou. Ale jakmile, maj, jakmile má někdo názor, který míří proti obecnému mainstreamu a, a hladí trošku proti srsti, pak hned každý říká: No a jak, jak si vůbec může dovolit se vůbec k tomu vyslovovat? Takže někdo může, někdo nemůže. Já myslím, že bavme se. O věcech, které se týkají našich životů, protože jsou to témata společenská. Bavme se o nich všichni vážně a nevylučujme se z debaty, protože má někdo v takové razítko na diplomu nebo jiné. Pavel Tepfr, dobrý večer, zase pozdě, Boši, ale i tak jsem na chvíli dorazil. Pavle, zdravím tě. A Dana Fialová, kilo. Nezdá se vám, že v té lesostepní. Uh, stranické ekologie najednou nějak přibylo. Léta o nich člověk neslyšel a teď, abych se bála pustit si televizi, pomlčka Jamila, nesmírná odezírá z očních duhovek. z Bursík ví všechno nejlíp a Olia Veliká v parlamentu. Já takový. No jo, tak lesostetní stranická ekologie. Uh, víte, je to, je to trošku něco podobného, jak jsem začínal, když jsem se bavil o té, o té pravici. No, když si je tam nějaký lidi přejou, tak tam prostě budou. A dokud si velká část veřejnosti bude něco takového myslet, tak tak bude mít právo být reprezentována i takovými lidmi. No, to se prostě nedá nic dělat. Píše nám tady kolega z režie, že nás sleduje přes tři tisíce lidí Teď, online. Zdravím, což je tisíc celý, což je, je. pěkný velký sál. A co vůbec na ten výsledek voleb říkáte, pane Jakle? Je to katastrofa, nebo je to dobře? Co myslíte, jak to bude dál? Já strašně hned hodnotím výsledek voleb, protože je uh, něco, něco jako hodnotit počasí. Prostě uh, ty volby dopadly, jak dopadnou, měly. Uh, volič promluvil je to nejvyšší zákon. Uh, můžu jedině se zamýšlet nad tím, proč tak dopadly a jestli mohli dopadnout jinak. To je ale docela nezajímavé. A pak můžu přemýšlet o tom, co to způsobí. No, krátkodobě to zcela jistě způsobí daleko větší uh, Eurohujerství, daleko horlivější přejímání uh, těch uh, ekologických zelených nesmyslů. Daleko horlivější přijímání eh, takových těch eh, různých legrací kolem pohlaví eh, a, a celé té progresivistické agendy, to je, to je nepochybné. Eh, nakolik ale ta, ještě nikdy jsme neměli vládu složenou z pěti stran, nakolik to bude situace eh, stabilní, eh, nakolik bude paralizovaná potřebou kompromisu nad každou otázkou, to je, to, to, je, to, je to, to uvidíme. Na druhou stranu, já nevím, jestli mám být rád nebo nemám být rád, že budu mít slabou a málo akceschopnou vládu, protože pokud by šla po našich svobodách razantně, omezovala naše chování, na, naši spotřebu ovlivňovala ceny všeho kolem nás, tak bych si skoro přál, aby, aby se fakt mezi sebou dohadovala složitěji. Ale zase na druhou stranu mám rád svoji zemi a vím, že někdy bude potřebovat nějakého rázného, důležitého rozhodnutí a obávám se, že, že pak si to praje s jednou a budou, budou mudrovat a, a, a čas pro to rozhodnutí mezi tím vyprší. Co vás překvapilo na tom výsledku voleb nejvíc? No tak každého překvapilo, překvapilo fiasko těch pirátů. Já myslím, že to, že budou kroužkovat starosti a starostové a že, že přeskáčou nějaké piráty, to se asi dalo předpokládat, ale že to bude takovéhle fiasko, to zasné. Je to... Je to... Děkuji pěkně, děkuji, děkuji. Dostal jsem, jsem, bodu. A to, a to, zrovna v momentě, kdy, kdy jsem chtěl sáhnout po něčem jiném. Jestli si myslíte, že to Xaver bude mít dneska jen tak jako beztrestně, tak to, to oh, se pletete teda, oh, oh. jo. A, a Xaver si taky myslel, že jsem na to zapomněl, ale prostě vlastně to nejde. Na co jste zapomněl? No, že jsem zapomněl, že jsem zapomněl na vás s pivem. To pak já nikdy nezapomenu. Vy jste jediný, člověk, ale, s kterým pivo vlastně. Dáme si plzeňský. Plzeňský? To je prý strašně hořký. Jsem měl donesl tam to ovocný, jak mě chutnalo teda? v Plzni jsem navštívil, myslím, asi osm pivovarů, ale mám pocit, že jich tam, je tam ještě víc. Pravda, poslední z nich byl uh, Prout a Prazdroj, ale tenhle ten plzeňský pivovar se jmenuje Raven, je na severu Plzně, já nevím, jestli to je Lochotín ještě, nebo co to tam je. Uh, pracuje tam australský sládek, velmi často používá Uh, australské chmely. Dáme si jeho dáme si jeho pivo Morrigan. Uh, Stylově je to suchý stout. Čtu to tam dry něco. Ano stout. Mluví, stout, mluví, stout tady, tady jsem si přičetl no, na nálepce, že to je že to je světlé svrchně kvašené pivo. Tak víte. Světlé svrchně? Světlé svrchně kvašené pivo. Podívejte se, jak je krásně světlé, Ty to, to je černý. Ale, no, to se trošku spetli, samozřejmě. To, to, je černý přece. Správný stav, musí být černý jak bota. To jdeme do toho? No do toho. Jinak teda prazdroj, který znáte jako vypl, plzeňský, tak ten má alkoholu 4,4, 4, tohle má 5-3. není to zase taková síla. Můžu dát potom? Uh, po půlce téhle třetinky, to asi myslím, že jo. jo, jo. jo tak. Vidíte, že už nedělám žádné scény? Akorát bych si vzal žvejkačku před Prosím. Žvejkačku před tím řízením. A jo, jo, před řízením. No, no ne, že, aby nějaký ten příslušník vám nezá, nezáviděl to, co jste pěl. Jo, to je to je ono. Jo. Tak co, je to dobrý? Je to hořký. Je to hořký, je to suchý, je to trpký, je to hodně prokvašený. Správný stout by neměl být sladký. Jsou různé druhy stautu Velk stout, lesný stout. Ale je tam nesladovaný, hodně, hodně připečený ječmen, který tomu dodává takovou tu takovou tu trpko, hořko, sucho. Duchu. Jako je to na mě už hodně pivní, ale s tím, jak jsme měli minule, takový to barevný, s tím se to dá srovnat teda. To bylo lepší tamto. Příště jste to barevný. Spíš, že jsou nějaký jiný barevný. Mám skovanou tu plechovku. No, Marek Vozár, Píše dobrý večer, pánové, díky za dnešní moudré promluvy. A prosím, ještě mi řekněte, pane Jakl, vy to určitě sledujete, celý ten cvrkot, jak to teď všechno běží. Co, co, tak typujete, jaká v nejbližší době bude role Václava Klause staršího? Co byste typoval? Myslíte, že to, do toho půjde v tom roce 2023? Dva, jo, myslíte do prezidentských voleb? Jasně. Hm. No, já myslím, že ne. Já bych mu to neradil. Já si myslím, že to nemá zapotřebí. Myslím si, že deset let si v této roli odkroutil. Nevím, co by mu to mělo v tuhletu chvíli dát navíc. Tak ho soutěživý. Myslím si, že v politice je, že z ní nikdy neodešel. Teď jenom zrovna teď, jako v posledních dnech, vydal velmi Silné prohlášení e, proti von Lajenové. Snad nic neprozradím, když řeknu, že, že odeslal jeden minulý týden a odešle příští týden dopisy významným evropským státníkům. A, a, takže se snaží fungovat na té scéně. A svým způsobem já mám takový dojem, že tak jako oproštěněji od toho, když, když byl prezidentem. Ono no, přece jenom prostě není člověk soukromá osoba, když je prezident republiky a, a musí trošku respektovat limity navíc. Byl prezidentem nepřímo voleným a musel respektovat, od, jakým způsobem je odvozen jeho mandát. Takže to samozřejmě v nějakých věcech limituje. Já myslím, že teď je v Letšem v tom osvobozen, uvolněn a dovoluj, dovoluje mu to jistou míru, když to mám říct, radikalizace nebo razance. Zatímco kdyby na sebe vzal jeho nějaké další zodpovědnosti, tak já nevím, jak by se v tom, v tom cítil. Já mu samozřejmě do hlavy nevidím. Uh, radil byste mu, může... až, až, si tohle poslechne, třeba mě napomene, ale, ale kdyby se mě zeptal přímo, uh, a nevím, si, že, jako, že, taková debata proběhne v nejbližší době, tak já, já, bych mu řekl, že prostě ať se v tom vymáchá někdo jiný. Tak Jiřinka se ptá ještě dobrý večer hostovi. Jaký je váš názor na volební koalice, jsou podvod na voliče? a komunální i sněmovní volby hnali vítěze, hnali vítěze a pět do toho, co teď bude dál. No tak se ptáme na ty koalice. Je to podvod nebo ne? Ale tak vlastně není. Ne. Víte, je pravda, že když jsou na té společné kandidátce, tak, tak k ten, kdo volí třeba jenom jednoho, tak zároveň povinně volí toho druhého, kterýho by, který by úplně nechtěl. Vy řeknete, že, si, že, že to opraví tím kroužkováním. To kroužkování je ale taky velmi sporné. A, a já jsem o tom psal někdy už snad před 20, 25 lety. Víte, já když volím nějakou stranu, podle její, podle, myslím, volební stranu, podle nějaké kandidátky, taky volím mimo jiný i taky za to, jak ta kandidátka vypadá, kdo je nahoře, kdo je dole. To taky započítávám do, do, svého rozhodnutí. A řeknu si, tak tyhle ty primárky, to dopadlo, to se mi líbí, to se hrálo roli při mém rozhodování, já ji zvolím. Pak přijde někdo jiný, nějaký jiný volič, a ten tu naši, ten tu moji dohodu s tou stranou změní. Něko tam vykrouškuje a já jsem svým hlasem přispěl k volbě někoho, koho bych třeba ani volit nechtěl. Takže to kroužkování je taky sporné. Ale jako přece víme, že se vyskytují střídavě hlasy o tom, že dávat, třeba se dávat nějak, nějak dohromady. Uh, ono, to je těžké. Existují systémy nebo volební uspořádání, kde jsou 95% hlasů berou dvě strany. A všichni si myslí, že to je tak báječný, jo. ale víte, oni ty strany uvnitř vypadají taky hodně, hodně roztříštěně na, na, na spousty různých frakcí. A ty frakce jsou si často vzdálenější než některé strany u nás. Takže to zase taková idylka není. A když potom tu stranu volíte, tak volíte i vlastně ty frakce, které byste nikdy nevolili. Já bych tomu neříkal, neříkal podvod. Je to, je to pro, pro voliče složitější pro ty strany, potom někdy taky pro mě je příjemnější za své, anebo udělat vysloveně prostě předvolební fúzy, Prostě se spojit. Mhm. To je asi čistší. Juraj Šoltes, zajímal by mě názor na odvolání paní Lipovské z Rady ČT a zejména procesy s tím spojené. Tak, pane radní. Je to, je to jiná rada a její odvolání je hanebnost a m, není podloženo zákonem. Já nevím, jestli to, jestli to paní Lipovská bude dávat k soudu. Myslím, že by měla docela velkou šanci tak za 8 let nějaký soud vyhrát. A nevím, jestli to bude stát e, za to. E, hlavně argumentace kolem toho, e, jak tady vidíte, že že prostě česká televize slouží určité úzké vymezené skupině lidí. My ostatní jsme k tomu, aby jsme tu televizi platili uh, ve prospěch úzké skupiny lidí. A jakmile jim do toho někdo začne mluvit zvenčí, teď ona byla jednou ze třinácti, uh, nemohla nic zvrátit, jenom že tam měla nějaký hlas a mohla přispět svým názorem a svým kritickým. A i to je prostě pro někoho příliš málo uh, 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 přijatelné, protože prostě uh, k princeznám se nečuchá a, a uh, tahle ta, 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 ta televize patří mezi jako mezi princezny a, a, a o tom prostě nikdo nesmí mluvit ošklivě. No. Jinak ohrožuje demokracii a, a to teda fakt Ještě ne. mám jednu věc, která by mě velmi zajímala. Váš pohled na to, jak média obecně zvládla tu situaci před volbama? Tak uh, média obecně. To, to asi nejde říct, jak které médium. No, tak jako no. co vás... Ty... Jak které médium. Ale já si myslím, že média jsou do určité míry vyprofilovaná názorově a že to tak je správně... To už nedávajte, já budu řídit. Že to tak je správně. A nikomu nic nedotím. A... a... Já někomu jsem tím, tak si nalou sám. Uh, za první republiky, dokonce i za Rakouska, byly jasně vyprofilované stranické noviny, každý věděl, kdo zatím je. Myslím si, že i teď to víceméně všichni tak nějak víme. Jenom, jenom prosím vás, nefackujme se slovama jako nezávislost a podobně. A, a nenálepkujme se, že někdo je jako dezinformační a někdo je ten správný, a někdo je lupa a, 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 a někdo šíří lži. Prostě zvykejme si na, na, na pluralitu. Pro mě pluralita je stokrát víc než, než nějaká falešně deklarovaná takzvaná nezávislost. Pane já mám reklamaci. No, vy jste mě vůbec neřekl že to pivo je černé jako irská noc, no, intenzivní a jemné zároveň, pozor, a ovane mě, ovane mě, tón hořké čokolády, to jsem tam třeba vůbec necítil, a praženého obilí. Pěna je hustá, béžová, chuť je plná, s bohatým dozníváním. Hmm? Doznívá mám ještě teď hůbě. To je skvělé. No to s... Praženým to, to, Návody k tomu? Já ho z, zrovna tým, znám znáte? a znám a, a, výjimečně jsem nálepku zrovna dneska, dneska, čet a proto jsem narazil tady na tuhle tu chybu, kterou, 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 která vznikla určitě v rejnu ne, ne, nedopatření. No ale vůbec jste mi neřekl, že... To je raritní, to si schovejte. Mají tady napsáno u stautu, že to je, je světlý. To si schovejte, to možná, že se dá prodat jak, jako ten, jako ty známky jsi, s tím špatným přetiskem. Jsi. Do 8.12., takže jsme nemuseli tak spěchat. Těhotný ženy. Ne, tady píšou... No, jak víte, to je těhotná žena. Jsi no, jsi, to, to je těhotný to... chlap? No dovolte s culíkem. No tak já mu taky... Jsem chodil, Pardon, na jsem hradě, teda, jsem taky chodil s coudíkem, To jsem teda nevychytal no. teď. No tak uh, to už ani bych nevěděl, co do něj vlastně sepnout. Omlouvám se tedy všem, um, komu se vám všem? těhotným mužům. Těhotným mužům. A ještě, prosím, nevratný obal, to není důležitý, ale že to je nefiltrované, jste mi vůbec neřekl. To dá rozum. A složení voda, ječné a pšeničné slady, chmelové produkty. Rávn. No. A to je z a to vůbec není… Jako nemá tu značku, že to je plzeňský? Proč by mělo? V Plzni je hodně… V Praze třeba je 53 pivovarů. A v Plzni? To nevím, ale os, osobně jsem byl, myslím, v osmi. Ale řekl bych, že jich je možná deset, nevím, fakt nevím. Teď to z nevím. Takhle černá je irská noc, no. Prkli černá a jirský vřes a na míru. Ten vřes a, a kvas a žádný stres do ti a tak dále. No. měli jsme tam tu pěnu uh, s hustou a béžovou? Kdyby to nalil víc z, z výšky, tak bychom ji tam měli... A béžovka uh, mě tam chyběla, uh, pane. Určitě, někola. no, no, no. No to si můžu nechat, tu no, jasně. Já mám totiž tady od vás... Hlavně, hlavně s tou chybou. To je... No právě, no. To já se budu hned je... zítra chlubit kolegům. No a ta Česká to teda podle vás jako pojala jak ty volby? Obstála? Neobstála? Český rozhlas, Česká televize. Tam se na tu veřejnou službu... Určitě ne. Určitě ne, pro mě určitě ne. Uh, uh, víte, ze, ze spousty ohledů ty předvolební debaty... To přece bylo jasný, kdo je mediální otloukánek a kdo je mediální miláček, komu se do řeči skáče, komu se do řeči neskáče, kdo, kdo, kdo je favorizovaný, kdo je nefavorizovaný. A pak ještě jednu takovou, takovou obecnou výhradu mám zásadní, která, která se netýká ani tak stranění, ale možná ještě trošku v mých očích trošku ještě něčeho, ně, něčeho důležitějšího. Mě hrozně štve a už to trvá asi 20 let, jak parlamentní volby, volby do poslanecké sněmovny, česká televize rozkouskovává uh, na, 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 ty volební kraje. Přitom uh, to s krají nemá nic společného. A často tu debatu ovládnou lokální krajská témata. Co vy uděláte pro to, aby v kraji, já nevím, a tak dále. No nic. Já si myslím, že prostě uh, kromě toho, že uh, Mám problémy s tím, že vůbec volební kraje u nás existují. Já myslím, že by měla být Česká republika jedním volebním krajem, jako je při volbách do Evropského parlamentu, ale to je na další debatu. Ale když když už existují, tak to je jenom technické opatření, ale určitě ne, že poslanec, který je zvolený za, za ten kraj, že by tam měl boxovat za, za ten kraj. Ne, ten boxuje za určité ideje. A, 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 a ty ideje, t, e, e, ideje a politické ideje, svět, světonázor, tak ten by, ten by měl v těch volbách dominovat. E, a místo toho to vystřídávají taková a politická, neutrální témata, taková technicistní a skoro pak vypadá, že ty kandidáti sou, soutěží, kdo, kdo líp umí uh, utáhnout kapající kohoutek nebo, nebo, nebo opravit topení a tak dále. Jestli vy to nemáte z toho kouření nakonec. Ne? No to taky. Tak, pane Jakle, od našich partnerů Grand Café. Krása. Jo. Tady je taky skoro jako manér A těším se na příště. Řeknu ještě našim divákům, že na Clubhouse se bude od 22.30, říkám to dobře, 22.30, Lukáš, napišeme to, diskutovat o tomto rozhovoru, o vašich myšlenkách. Takže to jsem zvědav. Znáte Clubhouse na tom chytrém telefonu? Debatují lidi? Já, já sice jako, já nevím, jestli tohle mám nazývat chytrým telefonem. No to, určitě ne. Co? No, ne, ale já ne. Já jo, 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 je to. Je to. Jo, ale víte... Chtělo by to vkusnější obaleček. Ne, ono spíš ne. Ono by to chtělo k chytrému telefonu chytrýho uživatele. Jo? A, a, to já určitě nejsem. Já s takovým přístrojem neumím vůbec nic. Já se vám s něčím přiznám. Jo? Teď já vím, že už nějak se jako máme končit, ale když jsem tady byl posledně u vás a jdu tady přes ten Sherwood a pípal mi pořád telefon těch, těch zanícených faninek, jo, co, co co, jako, co, co, mě chtěli pogratulovat, jak jsem, jak jsem hezky mluvil, tak já jsem vyndal ten telefon, něco špatně zmačknul a ten telefon jsem vyřadil z provozu, takže... To se málo komu, ale... Já si to, musím, to. Že na to musí být a. už extra trouba a e, opravdu si lámal hlavy nějaký e, ajťák, co pracuje pro institut a říká, že to jako málo kdy viděl, aby někdo takhle zničil e, e, telefon a e, tak nakonec jsem si musel pořídit novej a a šlo se to zcela bez ztrát ně, některých dat a, a, hlavně fotek a obrázků a tak ale to se mi stalo opravdu cestou tak doufám, že dneska... Ne, chytrý telefon jako může být, ale musí být jaký chytrý ten uživatel tak, a to já nejsem, takže já s ním radši nic takového nedělám. Přátelé, www.xaveriede.cz, pořád to běží, na startovači máme kampaň, na pojízdný studio, víte, možná vybereme. A teď to vidím pozitivně, už je tam 200, 380 tisíc. A kam si budete jezdit? Všude, a, Všude možně, za, š... za občany. A to, hlas to... Lidu, hlas a to být být jako to. někam si vyberete jako místo na Mátkově, nebo vás někdo Budou nebo... zvát a když nás nepozvou, tak se vnutíme. Je jednoduchý úplně. Ale Týl. ještě nevím, jak to dopadne, ještě tři týdny. Přátelé, kdybyste měli za to, že to je dobrý nápad, tak nás podpořte, podpořte tento projekt. A já se těším, až pan Jakl zase po čase do Vánoc to zvládneme určitě. No tak s radostí, jako za váma, za vašima skvělýma divákama vždycky. Skvělý otázek, byla spousta přes tři tisíce lidí online, no tak to je uh, skvělé. Přátelé, zítra Karolina Stoněková ve 21 hodin, paní Stoněková tady. No a Jaroslav Plesl, potrženo sečteno. Zítra dopoledne už pro širokou veřejnost a v tuto chvíli pro vás, kteří máte premium verzi na XTV. Pane Jakle, děkuji, těším se na příště a na nashledanou. Já děkuji. Mějte se. Pro vás, přátelé, poslední dvě slova. Dobrou noc. Dobrou.